Moje jméno je Anička, jsem rodinná fotografka, na sociálních sítích vystupuji jako Andula Foto nebo také jako Andula Fotografii. Zabývám se především rodinnou fotografií, od párových, těhotenských, novorozeneckých či portrétních fotografií. Poslední dobou se také věnuji pohádkovému focení s dětmi. Své fotografie upravuji jedině v Adobe Photoshop. Ukážu vám, jak docílit pohádkové úpravy. Také vám ukážu, jak pracuji v editoru Camera Raw, jak pomocí kruhového filtru a štětce vytvářím světlo a barvy. Také jak skvělý nástroj je štětec a nástroj zesvětlení a stmavení.